už tato forma působí strašně jako zveřejně to minutu předtím, než to máte určeno, než vám vyprší ten termín, minutu před půlnocí, to je prostě to trošku připomíná nějaký šmejdy, co prodávají hrnce někde a chtějí, abyste si nevšiml toho, co je napsáno někde dole malým písmenem. Je to jako zvláštní, nechápu, proč to udělal. No je to bezesporu zvláštní, mi to spíše připomíná nějakou jihoamerickou diktaturu, tady tohleto jako v sobotu, zrovna, že to bylo navíc v sobotu o víkendu před půlnocí, no tak to je, myslím si, věc, které skoro bych řekl, že se tím minister vysmívají občanům a vysmívají opozici a těm a i svým vládním kolegům, kteří tady jsou nespokojeni v tomto smyslu, je asi možné souhlasit s Alenou Schillerovou, že pokud by tedy se jednalo, pokud by to nebylo zveřejněno, pokud by to nebylo překvapení, tak přece nevystupují ti ministři proti vládě, proti rozpočtu. No je to zvláštní, já myslím, že tedy nakonec se určitě dohodnou, koalice má potřebné hlasy, no ale to zveřejňování o víkendu před půlnocí, to je teda opravdu něco, co tady ještě nebylo. Pane Kolaři, mohla tím vláda vůbec něco získat? Může tam být nějaký takový záměr? Napadá vás něco? Já nevím, asi prostě jako to tak skoro vypadá, že má Zbyněk Stanjura nějaký zvrácený smysl pro humor a chtěl si udělat jako legraci. Jako já tam opravdu nevidím žádný relevantní důvod a kdyby to zveřejnili v pátek, tak ty diskuze by nastaly úplně stejně, jako nastaly teďka. Nevím, to je fakt jako přičínám to nějakému zvrácenému smyslu pro humor Zbyňka Stanjury. Pokud tedy vezmeme ty základní parametry navrhovaného rozpočtu, tedy především ten schodek, tak odpovídá to tomu, čím se prezentuje vláda Petra Fialy, tedy odpovědné politice. No já nevím, já myslím, že před rokem jak Zbyněk Stanjura, tak premiér Fiala tvrdili, že budou ten schodek snižovat o 70 až 100 miliard ročně, jako OK, nechme těch 70. Teď podle tohoto návrhu je to fakticky asi o 32, ale to je 32 teď, protože například Zbyněk Stanjura, kromě jiného v tom vašem pořadu, včerejším uvedl, že do toho jaksi zapomněl započítat těch 10 miliard, které mají od ledna na nárůst platů státní zaměstnance, protože se prý o tom rozhodli pozdě, takže to máme jako dalších 10 a vemte si, že třeba je tam stále započítaná windfall tax, které jako o jejím osudu není zřejmé, jestli bude pokračovat nebo ne a je pravda, že to bylo jako nějaké krizové opatření, o kterém slibovali, že ho zruší, ale stále to tam je. Kromě toho ten rozpočet jako počítá s tím, že tady bude úplně geniální hospodářská situace a myslím si, že já nejsem ekonom, ale co jsem četl ekonomii, tak říkají, že to ten optimismus je příliš velký, což ostatně vláda Petra Fialy dělá každoročně, že to většinou jako nadsadí nějakýma nereálnýma věcma, takže uvidíme, jak to nakonec vůbec dopadne.